že je příběh filmu a knih s kouzelníkem Harrym Potterem postupně temnější a temnější, ví každý, kdo kdy tuto sérii viděl a četl. S houstnoucí atmosférou a vážnějšími problémy světa také přibývají úmrtí jednotlivých postav, které se výrazně zvyšují, především v posledních dvou pokračováních. Úmrtí některých charakterů jsme ale nemohli vidět ve filmu. V některých případech je nemáme přesně popsány ani v knize, a tak jsem se rozhodl vytvořit tento žebříček. Do něj tedy zařazujeme osoby, jejichž smrt se buď neobjevila ve filmu vůbec, ale v knižní předloze je přesně popsána, nebo se video týká postav, které uvidíme zemřít i ve filmovém zpracování, ale není přímo specifikováno, co se s nimi stalo a jak jejich smrti došlo. Pokud vám stále není jasné, co v žebříčku najdete, nezoufejte a dívejte se na další díl Magické sedmičky a určitě pochopíte. Bartemius Skrk, senior. To, že ředitel odboru pro mezinárodní kouzelnickou spolupráci zemřel, se dozvíme i ve filmové verzi. Hlavní trojice společně s Hagridem ho totiž najdou bez známek života na zemi v lese. Jak zemřel, se však nedozvíme a vlastně to ani neodpovídá knižní předloze. Ve filmu totiž Skrk podle typické grimasy s jazykem odhalí, že se v těle Moodyho skrývá jeho syn. O pár vteřin později je nalezeno jeho mrtvé tělo, takže je úplně zřejmé, kdo to má na svědomí. Vrah je pochopitelně stejný i v knize, ovšem průběh úmrtí Skrka seniora je trochu jiný. Ten totiž už na nějakou dobu zmizel. Na rozdíl od filmové verze se už neobjevoval na turnaji tří kouzelníků jako po roce a proslýchalo se, že je nemocný natolik, že ho ve všem musel zastupovat jeho náměstek Percy. Ve skutečnosti byl však pod kletbou Imperius, kterou na něj seslali pán zla s červíčkem. Drželi Skrka uvězněného v jeho domě, jelikož se kletbě časem začal spírat. Jednoho dne byl ale červíček neopatrný a Bartemius z domu uprchl. Po dlouhé době došel až do Bradavic. Vše mu komplikovala zastřená mysl, ze které občas probleskla důležitá pravda, kterou chtěl sdělit Brumbálovi. Došel tak až do školy, kde na něj v jeho zubožené podobě narazili Krum a Harry u zapovězeného lesa. Po chvíli nesmyslných snah se Harry vydal do hradu, aby přivedl ředitele. To však byla šance pro Skrkova syna. Ten už delší dobu měl v rukou Pobertův plánek, který předtím získal od Harryho, a tak otcův příchod viděl. Vyčkával a jakmile Harry odešel do hradu, omráčil Kruma, zavraždil otce a později jeho tělo přeměnil na kost a tu zahrabal do Hagridova záhonu. Můžeme ještě dodat, že neslavně dopadl právě i Bartemius Skrk junior, což také ve filmu neuvidíte. Po jeho zpovědi, kde právě popíše vraždu svého otce, totiž popletal do hradu přivede sebou i Moskomora, který se na zmiňovaného smrti navrhne a vysaje mu duši z těla. Igor Karkarov. Ani smrt bývalého velmistra institutu čar a kouzel v Kruvalu neuvidíme a vlastně se o ní i ve filmové verzi asi ani nikdo nezmiňuje. Podle informací z úvodu šesté knihy ale víme, že Karkarova nakonec dostihla jeho minulost. Jako bývalý smrtět měl rovněž na ruce znamení zla a tak už v průběhu turné tří kouzelníků cítil, že pán zla nabývá na síle. Přemýšlel, že uprchne už během školního roku. Když však na jeho konci ucítil žhnutí na předloktí, bylo mu jasné, že je pán zla zpět a také to, že on se rozhodně vrátit nemůže. Po jeho pádu totiž ministerstvu udal všechna jména, která mezi smrtědy znal, aby se vyhnul Azkabanu. A tuto zradu by mu pochopitelně nikdo neodpustil. Od té doby se skrýval. Fénixův řád dokonce překvapilo, že to vydržel tak dlouho. Nakonec ho ale smrtědi vyhledali a zavraždili. Jak konkrétně to provedli, nevíme. Remus Lupin, který s touto novinkou přišel do hlavního štábu, však upřesnil, že se Karkarovovo tělo našlo v jakési chatrči v horách, nad kterou se vznášelo znamení zla. Alastor Moody. Bývalý vedoucí odboru Bystrozorů se po Brumbálově smrti ujal vedení ve Fénixově řádu a stejně tak vedl operaci Sedm Potrů. Při ní se šest členů řádu přeměnilo pomocí mnoholičného lektvaru na Harryho Pottera a ke každému dvojníkovi byl přiřazen ochránce, se kterým pak společně mířili do bezpečí, buď na Koštěti nebo Testrálovi, v případě pravého Harryho na Hagridově motorce. Přenášedlo nebo přemysťování řád zvolit nemohl, protože tyto aktivity mělo ministerstvo pod kontrolou a k těmto informacím by se Voldemort dostal, jelikož na ministerstvu měl mnoho špehů a úspěšně směřoval k jeho ovládnutí. Moody si sebou na koště vzal zlodíčka Mundunguse Fletchera a jak už jsme zmínili, Harry ho nechal letět s Hagridem. Byla v tom jakási symbolika. Harry tím pádem dům číslo 4 v Zobí ulici opustil vlastně stejným stylem, jakým se do něj dostal. Alastor předpokládal, že jakmile pronásledovatelé pochopí, že mají ve vzduchu sedm potrů, vydají se za ním. Budou totiž věřit, že pravý Harry poletí s tím nejschopnějším ochráncem.
Moody měl pravdu a skutečně se značná část smrtijedů rozletěla za nimi. Později se však připojil Lord Voldemort a to už Mundungusovi nevydrželi nervy. Celou situaci pak po návratu do Doupěte popisuje Bill Weasley, který se o Pošukově smrti zmiňuje i ve filmu. Viděl, jak Mundungus panikařil, když uviděl pána zla, jak za nimi letí vzduchem, a z koštěte se přemístil neznámo kam. Pak už bylo jasné, že nešlo o pravého Pottera. Voldemort tak vyslal zaklínadlo Avada Kedavra, které Moodyho zasáhlo přímo do obličeje a z velké výšky se zřítil na zem. Řád se pak pokusil alespoň najít Pošukovo tělo, aby ho mohli pohřbít. To se jim ale nepodařilo. Jediné, co z něj kdy objevili, bylo jeho čarodějné oko, které si Umbridgeová vsadila do svých dveří na ministerstvo. Harry ho odtamtud sebral a později ho pohřbil v lese, kde se skrývali s Hermionou a Ronem. Peter Pettigrew. Mám pocit, že červíčkovou smrt na tomto kanále rozebírám častěji než je zdrávo, ovšem do tohoto žebříčku jednoznačně patří. Ve filmu se totiž vlastně ani nedozvíme, že je mrtvý. Ve sklepě Malfoyova sídla ho prostě omráčí doby, červíček padne na zem a to je vše, co se o něm v tomto zpracování dozvíme. Jeho smrt však byla daleko zajímavější a krutější. V knižní předloze se totiž Ron s Harrym na červíčka vrhli a snažili se ho připravit o hůlku. Pettigrew ale vzdoroval a v jeden moment měl Harryho v hrsti. Ve své stříbrné hrsti ruky, kterou mu před lety vyčaroval Voldemort poté, co tu svou obětoval pro svého mistra. Pán zla mu tehdy řekl, ať ve své oddanosti už nikdy nezakolísá. A to právě červíček udělal. Harry mu totiž ve svém zoufalství připomněl, že i jemu dluží za život. Potter totiž nenechal Siriuse a Lupina, aby Pettigrewa zabili v chroptících jíši, jen pár chvil poté, kdy byl zrádce konečně odhalen. Červíčkův stisk tak povolil a Harry se dostal z jeho sevření. Pak se ale stříbrná ruka rozhodla sevřít něco jiného. Červíčkovo hrdlo. Ani hrubá síla, ani kouzla nedokázala Voldemortův dar odtáhnout z Petrova krku, kde ho ruka škrtila. Po několika momentech tak vydechl naposled a zemřel. Colin Creevy. Jak jsem zmiňoval v jednom z posledních videí, Colin byl pro mě, a asi i pro Harryho, jeden z nejotravnějších žáků v celém příběhu. Rozhodně si však nezasloužil smrt, která ho zastihla na konci příběhu. Když se Harry odhodlaný zemřít pod neviditelným pláštěm vypravil do zapovězeného lesa za Voldemortem, na nádvoří zahlédl, jak Oliver Wood a Neville hledají raněné a mrtvé, aby je odnesli do hradu. Přesně v tento moment spatřil mrtvého Colina, který v Bradavicích zůstal, přestože mu ještě nebylo 17 a měl tak hrad opustit spolu s ostatními mladšími studenty. Nějak ale proklouznul a bránil školu společně s řádem a staršími studenty. Tento jeho odvážný čin se mu stal ale osudným. Nevíme přesně, kdo a jak ho zabil, připojil se však k více než 50 padlým, kteří patřili do řad obránců školy čar a kouzel. Nymfadora Tonksová a Remus Lupin. Manželský pár, čerství rodiče, členové řádu a dobří přátelé. To vše pro Harryho byly Lupin a Tonksová. Když je uviděl ležet vedle sebe ve velké síni bez známek života, hluboce ho to zasáhlo. Tady musíme říct, že ani v knize nemáme přesně uvedeno, jak oba zemřeli a vycházíme z doprovodných materiálů. Naposledy, kdy někoho z nich Harry uvidí živého, je, když sledují obra drápa, jak se vydává proti nepřátelům, a v místnosti se mihne i Tonksová, která se schání po manželovi. Aberforth Brumbál jí řekne, že ho naposledy viděl, když bojoval s Dolohovem, a tento souboj se také stal Remusovi osudným. Nymfadora se pochopitelně vydala manžela hledat, našla však v prostorách hradu smrt, stejně jako on. Zdroj v popisku uvádí, že se dostala do souboje s Bellatrix Lestrangeovou, která si se svou příbuznou na neštěstí poradila a v souboji dokázala přemoci a zabít. Po Lupinovi a Tonksové tak zůstal osiřelý syn Teddy, kterého pak vychovávala babička Andromeda, která zase během války přišla o svého muže Teda. Pro ní to muselo být ohromně bolestivé, daleko víc, než to bylo pro nás, kteří jsme ale měli také tyto postavy rádi. Fred Weasley. Smrt jednoho z Weasleyových dvojčat byla krutá. I ve filmu jistě mnoho fanoušků zasáhlo, když viděli, jak Fred leží mrtvý na zemi velké síně. V knize však jeho smrt vyznívá daleko hůř, protože přijde v moment, kdy to nikdo neočekával a Harry byl tomu přímým svědkem. Když probíhal s Ronem a Hermionou hradem, narazili na Freda a Percyho, kteří právě bojovali se smrtijedy a Piusem Břichnáčem, Voldemortem dosazeným ministrem. Bratrům Weasleyovým se podařilo je přemoci a Percy navíc zavtipkoval, což Fred ocenil úsměvem a zrovna vzdával bratrovi za tento moment hold, když prostor kolem nich vybuchnul. Stěna, u které stály, se rozletěla, všechny výbuch odhodil stranou, Freda však zranil smrtelně.
Když Harry přišel k sobě, viděl, jak Percy třese bratrovým tělem. Na jehož obličeji stále zůstával úsměv, který mu vykouzl nečekaný vtip jeho staršího bratra. Nemohli ale na místě setrvat. Dírou ve stěně se do hradu hrnuli akromantule a museli tak z místa co nejrychleji zmizet. Po tak hrozné události to však pro Percyho ani Rona nebylo lehké. Oba chtěli pomstít svého bratra Freda. Já doufám, že se vám dnešní video, které teda nebylo příliš pozitivní, ale doufám, že jinak zajímavé, líbilo, a pokud ano, dejte určitě like a případně odběr kanálu Cage Dragon, pokud ho ještě neodebíráte. Napadá vás ještě smrt nějaké jiné postavy, kterou jsme ve filmech nemohli vidět? Pokud ano, rozhodně nezapomeňte napsat dolů do komentářů, o koho šlo a koho jsem tedy do žebříčku mohl zařadit. Mně už teď nezbývá nic jiného, než doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího videa na kanále Cage Dragon, ať už to bude magická sedmička, potrova hodinka nebo jakýkoliv jiný druh videa.